Já vám přeji krásné odpoledne u dnešního vysílání, které nese téma 5 tipů, jak zaktivovat prospěšné myšlení. Ještě jednou vás srdečně zdravím, počkám, až se připojíte, až mi dáte zpětnou vazbu, že naše spojení funguje. A hned poté bych začala s tímto tématem. Než se připojíte, tak bych vám chtěla na úvod říct, že mám pro vás tak nějaké informace ohledně změn, které se týkají nejen projektu Detoxikuj život, ale týkají se i toho, co můžete a nemůžete získat. Takže vidím, že zpětné vazby postupně dostávám, že se připojujete, takže doufám, že je všechno v pořádku. Ještě mi prosím napište do komentáře, že mě i slyšíte, protože včera technika blbla, takže já jsem nebyla schopna se živě připojit, takže budu moc ráda, když od vás tu zpětnou vazbu dostanu. Jinak tedy to dnešní téma je 5 tipů, jak se dostat nebo jak zaktivovat prospěšné myšlení a jak to udělat co nejrychleji, jak to udělat tak, aby to bylo účinné, abyste to na to nemuseli nějak dlouho čekat. Je to zkrátka takových 5 kroků, které vás vyprostí z každé negativní situace. Takže ještě jednou vás tady srdečně zdravím. A můžeme začít. A jak jsem již avizovala, na závěr získáte ode mě informace, které se týkají projektu Detoxikuj život, takže budu moc ráda, když tady se mnou vydržíte až do konce. Mnoho lidí, pokud upadají do takového toho negativního rozpoložení, do takových těch emočně labilních stavů, kdy zkrátka vidíme svět černě a kdy nevíme jak dál, tak se v tom plácá extrémně dlouho. Takovým lidem se může říkat pesimisté, nebo jsou to lidé, kteří myslí neprospěšně a myslím si, že v určitou životní etapu byl v této skupině možná každý z nás. Ti druzí, kteří mají pocit, že je v životě čekají pouze a jenom dobré věci a že nepřijdou žádné překážky a že všechno bude v pohodě, to jsou zase takoví idealisté, kteří žijí v takové té chiméře toho fantazijního dobra. A pak tady máme skupinu lidí, kteří myslí prospěšně. A to jsou ti, kteří si velmi dobře uvědomují, že proto, aby rostly, proto, aby se prohlubovaly jejich vztahy, proto, aby mohli jít v životě dál, tak ty překážky a ty problémy a ty komplikované situace musí přijít, protože v takových situacích my sílíme, my se v nich vyvíjíme a my díky nim dostaneme další a další potenciál, který nám pomůže vytvářet pak vědomě větší a větší věci. Abyste se dostali do té skupiny prospěšně uvažujících lidí, tak máte vlastně jenom jeden jediný úkol. A to je zaktivovat v sobě schopnost přestat vidět to špatné a nalézt to dobré. Je to velmi důležité sdělení, může se zdát až absurdní, ale funguje. Protože vy v každé situaci můžete nalézt alespoň jeden jediný klad. I když si teď řekneme ty nejhorší životní situace z toho objektivního hlediska, které se tak zkrátka berou, jako je například nějaká vážnější nemoc, nebo rozvod, nebo rozchod s partnerem, nebo ztráta životních jistot ve smyslu, že ztratíte práci, tak vy vždycky můžete najít aspoň jeden malý jediný pozitivní aspekt. O tom si ale řekneme dál v dnešním vysílání. Takže první tip, o kterém bych dneska chtěla mluvit, by zněl asi nějak takhle. Přestaňte kalit vodu sami v sobě. Víte, vždycky máte na výběr. Nikdy nezměníte okolnosti. To, co se vám aktuálně děje a to, co se vám nelíbí a to, co vás nějakým způsobem může iritovat, trápit, co vás může srážet na dno, to teď aktuálně nezměníte. Tu situaci už jste vytvořili, zřejmě na nevědomé úrovni, protože o ní vůbec nestojíte, ale je tady. Ale co můžete změnit, je postoj, váš postoj k této situaci. Takže místo toho, abyste si říkali, 10krát denně, čím vším se trápíte a že to přinesla ta konkrétní situace nebo ta konkrétní osoba, prosím vás, změňte postoj a podívejte se na tu situaci z náhledu.
a popřemýšlejte o tom, že ta situace tady je. Vy o ní teda moc nestojíte, ale má vám něco dát, proto vám do života přišla. A zkuste si položit otázku, proč vám do toho života přišla. Proč byť nevědomně jste jí pomohli vytvořit. Co potřebujete v sobě vyřešit. Ve chvíli, kdy si začnete pokládat tyto otázky, tak možná naleznete zajímavé odpovědi, které vás posunou dál a které vás minimálně donutí se na tu věc dívat konstruktivně a ne destruktivně. Zkrátka lidově přestanete bořit a začnete díky tomu, že se ve vás začne líhnout řešení, stavět. A o tom to je. Druhý bod, o kterém bych dneska chtěla mluvit, je naučte se kumulovat energii a dávat ji tomu, co máte šanci ovlivnit. Víte, my velmi často se díváme na všechno kolem nás negativně, neprospěšně. Lpíme na fiktivním neúspěchu. To znamená, my něco začneme dělat a je jedno, jestli to je v biznisu, anebo jestli jde o to, že začnete vytvářet vztah, nebo jestli jde o to, že se začnete něco učit. A my si představíme, že neuspějeme. To znamená, že se nám nepodaří podnikání, že nám nevyjde vztah s tím vhodným protějškem, že nezvládneme ten kurz angličtiny a tak dále a tak dále. A my dovedeme tak myšlenkově lpět na tom neúspěchu, že opravdu dokážeme zároveň i snižovat význam úspěchu, který jsme měli předtím. A víte co? Dostaneme se do emoční disbalance, do nerovnováhy. A jediné, co to vyplodí, je nerozhodnost. A ve chvíli, kdy budete v energii nerozhodnosti, tak dojde k tomu neúspěchu. Takže my si tímto procesem, který také určitě, alespoň jednou v životě, máme všichni v našem životě, dojdeme k tomu, že nám opravdu nevyjde to, co chceme. Tím lpěním na tom, že to nepůjde, na tom, že to nevyjde, na tom, že to nedokážete, to vytváříte. Takže můj druhý tip je, prosím vás, zvětšujte energii u toho, co můžete ovlivnit. A to, co nemůžete ovlivnit, na to se vykašlete. Bod 3. Začněte očekávat dobré, nejen to špatné. Mnoho lidí vidí ty bubáky tam někde vzadu, prostě na té cestě, kam směřujeme. Vidíme ty překážky, vidíme, co nás to bude stát úsilí. Vnímáme, jak to z nás vysává energii. Dokážeme vymyslet 100 možností, proč to zkrátka bude stát za prd. A díky těmto možnostem, které si tady v hlavě někde vytvoříme, se pak dál neposouváme. A stojíme na místě a je nám jedno, že jsme v zakaleném rybníku, ve kterém ta voda necirkuluje. To znamená, my se nikam nevyvíjíme, neposouváme. Prostě tam hníjeme zaživa. A pak se cítíme nepříjemně a nevíme proč. Pokud začnete očekávat dobré a nejenom špatné, tak se stane to, že ve stejné situaci, v které jste třeba byli před rokem a která vás porazila nebo zpomalila, se díky jinému úhlu pohledu dokážete zachovat úplně jinak. Zkrátka budete mít subjektivně naprosto odlišné pocity. A to je základ, protože ono ve chvíli, kdy se nám děje něco špatného, něco, co nechceme, tak nás to vybízí k tomu, abychom byli pokorní, abychom se přiblížili k obsahu slova pokora. A ve chvíli, kdy budeme čekat přitom na to lepší a budeme proto dělat ty jednotlivé konkrétní kroky, tak trénujeme trpělivost. A pokora, ruku v ruce s trpělivostí, dokážou zázraky. Takže to mějte na mysli u bodu 3. Můj tip 4 je najděte alespoň jednu jedinou kladnou stránku na jakékoliv složité situaci. To znamená, pokud jste ve složité situaci, v komplikované situaci, prosím vás, zapojte vděčnost. Pokud nemůžete najít ten klad primárně a říkáte si, Ježišmarja, mně se stalo tohle, na tom zkrátka nic dobrýho není, zapojte vděčnost. Popřemýšlejte o tom, za co můžete být vděční a odpojte tu silovou energii od toho myšlenkového toku, který vede do těch komplikací, ve kterých právě teď stojíte a které vás trápí.
Neživte tu. Neživte tu neprospěšnou energii. Víte, já si pamatuju, já jsem měla klienta a ten klient měl za sebou se svým spolujezdcem velmi vážnou autonehodu. Dá se říct, že oba skončili v kómatu, oba bojovali o život, oba se teda z kómatu probrali. A ten můj klient zůstal od pasu dolů ochrnutý a ten jeho kolega přišel o nohu. A co se stalo? Měli za sebou stejný zážitek, měli za sebou oba kóma, měli za sebou oba velmi traumatickou věc, která, dá se říct, z vnějšího pohledu komplexně změnila jejich život. A ten můj klient díky prospěšnému uvažování a díky tomu, že dokázal stáhnout energii myšlenek na to dobré, co mu zůstalo, že ještě může být se svojí rodinou, že může vidět vycházet slunce, že může začít jakýkoliv biznis, protože v online sféře na tom, že je od pasu dolů ochrnutý, prostě nezáleží. Že může vidět vyrůstat svoje děti, ať už cokoliv dopadne jakkoliv. On dokázal tu energii vděčnosti přelít do takové síly, že z něj dnes je vyrovnaný, úspěšný člověk. Ten druhý muž přišel o nohu a nedokázal se s tím smířit doteď. Jeho všechny myšlenky, kompletně celá koncentrace směřuje k tomu, že nemá jednu nohu a tudíž nemůže dělat to, co většina lidí díky tomu, že mají obě končetiny, dělat mohou. A vytváří neprospěšný život. Nedaří se mu. Nemůže najít partnerku, nedaří se mu v podnikání, zkrátka špatně spí, vypěstoval si určitý stresový faktor, takže se mu projevují různé psychosomatické potíže. A když mi to ten můj klient vyprávěl, tak jsme vlastně došli k tomu, jak opravdu jedna situace, skoro stejné podmínky, můžou díky úhlu pohledu být vnímány jinak a můžou ovlivnit celý váš život, celý váš budoucí život. Takže pokud si teď říkáte, že něco podobného děláte a říkáte si, ježišmarja, to tady tvořím, tak se na to vykašlete, protože vy můžete hned teď začít tvořit to, co chcete mít. Bod 5. Vždycky je důležitý, abyste se dokázali koncentrovat na možnost. To znamená na možnost, která vyplývá z té, jaké příležitosti. Pokud vám diagnostikovali nemoc a vy si s tím nevíte rady, možná vám díky tomu dojde, že musíte víc pečovat o své zdraví. A možná díky prospěšnému myšlení se budete o sebe do budoucna starat mnohem lépe a budete mnohem více naslouchat svému tělu. A zjistíte jednou, až se podíváte přes rameno zpátky do minulosti, že ta nemoc bylo to dobré, co vás v životě potkalo, i když teď se můžete cítit naprosto strašně. Stejně tak to může být rozchod. Po rozchodu si můžete uvědomit, v čem jste dělali chyby a můžete díky tomu navázat později vztah s někým, kde už je nebudete opakovat. Díky tomu, že ztratíte nějaké přátelství, si taky zvědomíte, proč se tak stalo, co bylo dobré, co bylo špatné, co jste mohli dělat jinak, a nebo naopak, že jste si měli vymezit lépe hranice. A to další přátelství, které vám přijde do života, bude z tohoto pohledu mnohem kvalitnější. Takže zkuste se zaměřovat na možnost, kterou vám jakákoliv příležitost do vašeho života přináší, protože je mnoho lidí, kteří nemají ani to. Takže to je mých dnešních 5 tipů, jak v sobě opravdu zaktivovat prospěšné myšlení co nejrychleji. Já budu ráda, když mi napíšete do komentářů, s čím zrovna tak trošku válčíte právě vy. A teď, jak jsem vám slíbila, bych vám chtěla říct pár nových informací, které se týkají jak projektu Detoxikuj život, tak schématu, který poběží tady na stránce a tak dále a tak dále. Jak jste asi už zaregistrovali, tak jsme spojili i svoji pracovní sféru s Tomem. To znamená, že teď vytváříme mnoho a mnoho věcí pro vás společně. Tady najdete u tohoto videa nebo u záznamu tohoto živého vysílání link, kde si můžete už teď vzít naše 2 knížky zdarma,
protože pokud znáte mě a neznáte Toma, tak díky jeho knížce se k němu můžete posunout mentálně blíž. A naopak, pokud jsem zavítal už někdo ze skupiny, která patří pod bohatství života a neznáte mě, tak díky mojí knížce se můžete lépe přiblížit mně. Takže proto jsme pro vás připravili naše dvě knížky zcela zdarma a můžete si je na odkazu u tohoto videa objednat. Další věc, kterou bych vám chtěla říct, je, že vás srdečně zvu do uzavřené skupiny Bohatství života, kde tedy pro vás připravujeme věci s Tomem dohromady. Bude to o mindsetu, bude to o biznisu, bude to o nalezení vize, bude to o tom, jak následovat svoje poslání. A pro ty z vás, kteří už tak nějak vizi máte a chcete uvést nějaké vaše podnikání v chod, máme připravený společný podzimní mastermind. Takže vy, co jste se těšili na mastermind a chcete opravdu 3měsíční vedení, akci a uvádět věci do života, tak na druhém linku u tohoto záznamu najdete informace. Já se na vás budu těšit jak tady na stránce Detoxikuj život, tak i v uzavřené skupině Bohatství života. Mějte se krásně.